Tak děkuji, pane místopředsedo. No, tady to jak na houpačce. Já jsem měl původně připravený takový obsáhlejší projev, byť jenom poznámky. Pak jsem si to proškrtal, protože jsem byl jakoby požádán, aby jsme to urychlili. Teď tady rozjela ta debata, tak jsem to zase některé ty věci tam vrátil zpátky a teď jsem byl dokonce ministrem, přímo ministrem financí, dvakrát vyzván jako poslanec dvojí metr, jo, abych se tady k tomu vyjádřil. Tak já se nejdřív vyjádřím k těm aktuálním věcem a pak to teda skutečně stručně, nemusíte se obávat, projedu, proč tato vláda nemá mou důvěru. Tak první, pan ministr říká dvojí metr, hledá se Andrej Babiš, že tady teďka není. Tak já bych chtěl panu ministrovi, který teďka tady zase není, tak to je vtipný, on tady není, že se hledali ministři až na výjimky celý den. Celý den se hledali ministři a až na paní ministryni obrany oni celý den neodpovídali. Zdravím. To je ten dvojí metr. Takže tady od mojí kolegyně Taťány Malé i od kolegy Huberta Langa a dalších padla opakovaně například otázka na ministra vnitra, bavíme se tady o dozimetru, jestli odevzdal ten svůj kryptotelefon NCOZ. Tak jestli nám na to odpoví nebo ne, takže já bych mohl říct, že se hledá pan ministr Rakušan. Protože on tady nebyl, neodpovídal. Takže tohleto je možná ten dvojí metr. Vy hledáte opozičního politika, ale my tady dneska vyhlašujeme nebo vyvoláváme nedůvěru vlády České republiky, takže my hledáme ty ministry, ty by tady měli sedět primárně. Když to bylo opačně, vy jste byli opozice, tak jste hledali ministry. Je to furt dokola, vy to nechápete, ten dvojí metr. Já vám na to dám školení, jestli budete chtít, co je to ten dvojí metr. Ten dvojí metr je, že se dvakrát různě díváte na tutéž situaci. Ta stejná situace je, že byste měli právo hledat Andreje Babiše, kdyby byl premiér. Tak by tady měl sedět. Ale on je opoziční politik. Takže hledá se Babiš, je úplně špatně. To ministr financí vůbec nepochopil. Vůbec to nepochopil. Potom dvojí metr, že jsem se neozval, že dodržujete zákon, pro který my jsme hlasovali. Ty 2%. Ano, proto jsme hlasovali. Ale já, jak jsem to pochopil, nejsem na to expert, tak kolegům tam vadí i ten kontext toho, v jaké době se tohleto schvaluje, v době, kdy všechny ostatní položky se škrtají, kdy všem ostatním se říká, že nejsou peníze, kdy se zvyšují daně a v době, kdy jiné závazky, například u učitelů 130% průměrná mzda, tak tam to nedodržujete. To je zajímavé. Já jsem si tady napsal u jiné poznámky mimořádná valorizace. Ta také vycházela ze zákona. A to jste změnili prostě zpětně. Jedna z částí ústavní stížnosti je, že to byla retroaktivita, nepřípustná. Další změna. Předčasné odchody do důchodu. Totéž. Tam už ti lidé s tím počítali, s těmi pravidly. Vy jste to změnili. Takže zase platí ta úplně stejná teze, jako u těch 2%. Je to v zákoně a vy jste to změnili. Takže když už pan ministr Stanjura, který tady není, předpokládám, že poslouchá na chodbě, chce dvojí metr, tak pak dodržujte všechny ty závazky ze zákona striktně u všeho. A ne, že tam, kde se vám to hodí, tak to změníte a to dokonce retroaktivně. Což je mimochodem jedna z výtek, kterou já tady mám napsanou, aniž bych věděl, že budu takhle vyzván. Já jsem se díval do všech svých předchozích projevů k nedůvěře a důvěře vlády. Já jsem vždycky začal tím, že to je svátek demokracie. Já si to myslím i přes ten průběh od dnešku a včerejšku taktéž. Zajímavé bylo, že při minulém vyslovování nedůvěry vlády měl narozeniny premiér Petr Fiala. Včera jsem měl narozeniny já, to já jsem netušil, že přijdu na řadu skoro až 2 dny po tom, co jsem se přihlásil. Takže si myslím, že to je nějaký signál. No, je to signál k tomu, aby jsme vyslovili nedůvěru vládě za mě. A já vám teďka řeknu a budu to strukturovat a zestručním to maximálně. Proč? A jednu pasáž si nechám na úterý, kdy máme sněmovnu, abych nezdržoval, ta se bude týkat dozimetru. Protože já mám tady nějakou časovou
osu, nějaké informace, které jsem nazbíral za poslední dobu z magistrátu, často informace, které ještě nebyly zveřejněny, a já bych docela rád, aby na ty informace, které já pak tady řeknu, aby na to reagoval ministr vnitra. Ale protože teďka pokročila doba, ono by to zapadlo a on stejně nereagoval celý den na moje kolegy, tak asi nepředpokládám, že by reagoval o půlnoci. Takže já dopředu hlásím, že celý dozimetr, to jsou ty poslední dvě stránky mých poznámek, tak si nechám na úterý na zařazení mimořádného bodu a vysvětlím, co přesně mě tam bude zajímat a jaké věci, jaké informace se dostaly mezi novináře, jaké informace se dostaly mezi podezřelé a jak je tohleto všechno možné. A já vám pak představím tu časovou úsečku. Takže tudíž dozimetr já pro tuto chvíli vynechávám, abych tady nezdržoval. Ale teďka ty 3-4 základní věci, proč tato vláda nemá moji důvěru. A budu to, jak jsem řekl, strukturovat. Je to o fungování. Vy jste slibovali, že nebudete lhát, že budete mluvit pravdu, že budete, řekněme, tolerantnější, komunikativnější ve vztahu k občanům, ve vztahu k opozici, demokratičtější. Ale ten výsledek je, že vy bohužel v míře, která mě až překvapila, nedodržujete svoje vlastní sliby. A to nikoliv, prosím pěkně, ty, které jste dali před volbami, to se dá celkem někdy pochopit, ale dokonce i ty, které jste dali relativně nedávno. Za mě ta hlavní věc, která mě velmi zklamala, je, že vy jste nedodrželi ani ten základní příslib, který premiér opakovaně, a ta videa běží teďka po internetu, sděloval ještě v prosinci, v listopadu loňského roku, v lednu, že nebudete zvyšovat daně. Že nebudete zvyšovat daně přímé. Že nebudete zvyšovat daně občanům ani podnikatelům. To jste nedodrželi. To je úplně jasná věc. A není to konfrontace s tím, co jste říkali před volbami, abyste se nemohli na to vymlouvat, že se změnily podmínky, ale je to s tím, co jste říkali po volbách. Vy používáte ten nejtěžší možný kalibr, který je v podobě válcování opozice, což je pevný čas na hlasování, abych použil slova Petra Fialy, znásilňování demokracie. Jo, znásilňování demokracie, to není můj termín. To použil Petr Fiala v roce 2016. Kdy v tom období se ten pevný čas použil pouze jednou, po roce projednávání EET, kde tam zůstalo 16 poslanců viset, kteří neměli už právo potom hovořit. Naproti tomu vy už jste to použili minimálně 3x, co jsem našel, po pouhých 3 měsících, dokonce předtím i po pouhých několika týdnech, a v tom osudí zůstalo 70 poslanců, kteří nemohli mluvit. Takže se na mě nezlobte, tady jasně se ukazuje, jakým způsobem vy přistupujete k této věci. To, že tady poprvé po 20 letech došlo v tomto volebním období k veřejné volbě personálií, což třeba vždycky se mě líbilo, že ODS ctila, že o personálích se volí tajně, hlasuje tajně, a to bylo o 5 nových radních, to je také novum. Já mám tady ten print screen, 99 přítomných, 99 pro. To je opravdu perfektní, to je fakt jako demokracie, to je demokratické. Všichni, co jste tady byli, jste vyhlasovali pro všech 5 kandidátů. Tohle přece, kdyby jsme udělali my, tak byste nám tohle nikdy neodpustili. A to mi teďka neříkejte, že ne. Druhá kapitola, že zvýšíte kvalitu legislativní práce. Máte tady speciálního ministra, kterého jste odůvodňovali. Máte to přímo dokonce v programovém prohlášení. Zvýšíme kvalitu legislativní práce. Tak jak jste to zvýšili? Opakovaně dáváte do zákonu princip retroaktivity, nepřímé retroaktivity. Jak jsem řekl, mimořádná valorizace, předčasné odchody do důchodu, zrušení příspěvku na penzijní spoření pro seniory, to je tisk, který teprve bude 474, stavební spoření, to jsme schválili minulý týden 488,
A dokonce poplatek za předčasně splacenou hypotéku, to už bylo i na vás moc, tak je v systému pozměňovací návrh vašeho vlastního koaličního kolegy, který tuto retroaktivitu ruší. To bylo, tady jsem vám dal 5 příkladů, očividných, hmatatelných, jasných. Vy byste mlčeli, kdybychom s tímhle s tím přišli my? To mi neříkejte. Princip přílepků. Princip komplexních pozměňovacích návrhů, na které nelze reagovat. V sociální oblasti, tady o tom hovořili moji kolegové minulý týden. Opakující se návrhy, které neprošly ani LRV, například Lex ČES 2, ke kterému měl negativní výstup ministr pro legislativu. To je ta čistota legislativní práce. Ale já vám řeknu, proč to je, já tomu rozumím. Má asi 5 stran nesourodých, takže vám hrozně dlouho trvá, než se domluvíte mezi sebou. To není výčitka, to je konstatování faktu. A potom to tudíž posíláte do toho systému pozdě a ten další čas už se musí nahnat nějakým způsobem. A buď se dožene tím pevným hlasováním, nebo se dožene prostě to, že některé věci mají tu nepřímou retroaktivitu, protože jinak byste to neudělali. Takhle to je. Slibovali jste odpolitizování státní správy, vy tomu říkáte deagrofertizace, že jo, něco takového. Máte největší počet politických náměstků za poslední dobu. V kampani jste se vymezovali proti populismu. To tady zaznělo dost často. Mě mrzí, že pan ministr Sikela to použil i na návrhy opozice, o kterých vy tvrdíte, že je nemáme. My jsme je měli, já jsem o tom dneska mluvil, třeba o tom zastropování cen. Tak to bylo populistické, abyste to nakonec sami udělali. Ale u toho populismu já vám přečtu, co vám k tomu píše Miroslav Kalousek. Chápu všechny demokraty, kteří chtějí odpouštět svým favoritům populismus proto, aby se nevrátili populisté. Mám ale otázku, když budou demokraté usilovně soutěžit s populisty v populismu, jak je za čas od sebe rozeznáme. To si myslím, jakkoliv já nemám rád ty nálepky, tak byste si tohleto si by měli číst každý den, když sem nám pošlete nějaký návrh. Poslední taková kapitola. Ekonomika. Proč tato vláda za mě nemá důvěru? Tak jsme v zemi, která má jednu z nejvyšších inflací. Ta inflace je byla třikrát vyšší, než byla Babišova drahota, takzvaná. Já to tady říkám schválně, protože dneska spousta vystoupení a vrchol toho byl Jakub Michálek, byla odůvodnění, co všechno dělal Babiš. Dokonce to šlo tak daleko, to je ten svátek demokracie, že on tady chtěl navrhnout, aby jsme vyslovili nedůvěru stínové vládě. Rozumíte, to je úplně absurdní. My tady máme, buď si z toho děláte stranu, nebo to máte myslet vážně. Teď jsme tady v bodě projednávání návrhu na vyslovení nedůvěry vládě a tady se opakovaně mluvilo o stínové vládě. Místo abyste byli rádi, že máte ty partnery, s kterými můžete hovořit, třeba o té obraně například, tak inflace vysoká, jedny z nejvyšších cen energií v Evropě, a nejvyšší pokles reálných mest. S tím souvisí i za mě princip falešného rozpočtu, kdy tam započítáváte položky, které tam nepatří. Připomenu, nižší platby zdravotního pojištění za státní pojištěnce, 0 korun na valorizace důchodů, to vám kritizoval i Miroslav Kalousek. Prodej za emisní povolenky, modernizační fond neboli nafouknutý windfall tax a tak dále, půjčka pro fond dopravní infrastruktury. Tohle to všechno, za to byste nám umyli hlavu. No a čím se rozloučím? Jak jsem řekl, dozimetr já navrhnu v úterý jako bod programu. Doufám, že vás to bude zajímat a že budete chtít znát tu odpověď. Na závěr připomenutí, které už jsem vám řekl, při důvěře vládě i nedůvěře vládě. Trochu to odlehčím. V programovém prohlášení v kapitole životní prostředí píšete, že ve spolupráci s Českou společností ornitologickou podpoříte celostátní kampaň, která vybere českého národního ptáka. Já nevím, jestli si to pamatujete, že tam máte. Chci se teda zeptat, jestli jste dodrželi aspoň toto a jakého ptáka jste
nám a lidem vybrali. Při vyslovení důvěry vládě v lednu v roce 2022, já jsem vám tady navrhoval, jestli si vzpomínáte, že by to mohl být Kalous ušatý. Já se za to omlouvám, takhle dodatečně, po roce a tři čtvrtě, protože teď bych vám mohl nabídnout, že by to mohla být třeba Straka. Jo? Děkuju za pozornost. Děkuji.